Nesouhlasím ani se všemi kroky současného vedení nemocnice. Nesouhlasím s tím, jakým způsobem řeší ekonomiku nemocnice. Nesouhlasím s personální politikou. Týká se to počtu ukrajinských zaměstnanců. Nesouhlasím i s tím, jakým způsobem komunikuje se zřizovatelem. Největší chybou toho, že jste ho jmenovali, to byla největší chyba, že jste pana ředitele Bublu jmenovali. A to, že jste se navzájem rozeštvali, jestli to má pokračovat v tom druhém gardu, že vyhrají zase oranžový a bude to opačně zase stejně, já si to nedokážu představit. Ale základ všeho je, abychom teda měli tu péči pro ty občany, pro nás všechny. Vy máte ještě tolik energie, abyste se politicky angažovala? Ptám se vás jako občan kandidující uskupení Čásla sobě. Je to podle vás normální, že vy kandidujete na třetím místě v Kolíně za hnutí ANO? Máte pravdu, není. Já jsem výměnou za to, že podpořím ANO, dostala příslib, že mě ANO a ČSSD nechá pracovat, přestane dehonestovat naši nemocnici, ale bohužel nikdo to nesplnil. Pánové mě ubezpečili, že mají stejný zájem, aby nemocnice fungovala, že jenom potřebují ode mě moje plnění, řekněme, osobních úkolů, potřebují podporu a za to mi dají podporu také. Nestalo se tak. Vy říkáte odpolitizovat a vy máte nějaké postranní dohody s ANEM a s ČSSD o tom, že budete pokračovat vedení nemocnice? Tak to vyznívá. Ne, tak tomu není, že nebudou útočit, že nebudou dehonestovat nemocnici. Je pravda, že teda podnikáte nebo nepodnikáte? Protože nepodnikám. Ta informace teda je falešná, že máte v rejstříku V rejstříku společnost. Existuje společnost, ale nepodnikám. Nepodnikám a nepodnikala jsem. A ta společnost vznikla nedávno? Ta společnost vznikla, ale to je všechno, co se stalo. V době, kdy už jste ředitelovala tady v nemocnici? Ano. Přijde vám to profesionální, že máte ještě takové ambice? Pane úředníku, vy jste říkal, že ještě položíte jednu otázku, už byly asi čtyři. Takže není tady křížový výslech. Položte otázku. Nezlobte se na mě, vy to nemáte pod kontrolou to město, ani tu nemocnici. Když vám tady ředitelka podniká, kandiduje ve volbách a říká, že bude odpolitizovávat zařízení. Vy máte tu roli v Kolínské nemocnici taky přece, ne? Motáte neskutečné věci dohromady. Takže se v Kolíně jedná o Čáslavské nemocnici? Ne. Prosím, já vám tyto skutečnosti, které jsou všeobecně známy, v dozorčí radě jsem z pověření Středočeského kraje, krajská nemocnice v Kolíně nemá souvislost s žádným vedením Čáslavské nemocnice, o žádném spojování Čáslavské nemocnice s Kolínskou nemocnicí se nejedná. Zaznamenal jsem veřejný výrok kandidáta na starostu, kandidáta na senátora v Českém rozhlase na položenou otázku týkající se, jestli budete vykonávat v případě zvolení senátorem nějaké další politické funkce, jestli se budete nějak dál angažovat a budete něco dalšího dělat ve svém veřejném prostoru, tak jste odpověděl, pane Strnade, že senátorská pozice je pro vás prioritou a že si necháte něco malinkýho bokem, abyste nestratil realitu. Tak samozřejmě, že pozice starosty není žádná bokovka. A já jsem tak mluvil v roce 2010 i v roce 2016. Člověk nemůže vykonávat jenom pozici senátora, protože by okamžitě během roku a dvou o tu rad přišel. Takže tak jsem hovořil i dnes. Volby jsou před náma a my jsme ještě ty volby nevyhráli. Takže uvidíme, jak dopadnou volby. Tak spíš se pozastavuji nad tím, jak se veřejně vyjadřujete. A já jsem neměl jinou možnost, jak se vás zeptat, protože jste nechtěl přijít na tu veřejnou debatu, kde bych se třeba i zeptal na tohle téma, tak jsem bohužel musel využít prostor pro občany. Děkuju za pozornost.